letej běží vteřiny. Aha. Prostě je natáčet celou dobu, co budou pařit, nějak tak můžeš i chodit s tím, jo? A pak když budeš jít vypnout, tak to zmášíš zase. Jo, takže teď... Drž to, už to natáčí. Jo, takže nemusím mačkat už. Ne, ty to víš, tady jsou 2 minuty. Jo, jo. Vteřiny. Vidíš?